Takže ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video je čištění morčátků v klec. Takže to znamená, že tady je nelinký klec, takže jakože tady dáváte peleny a tohle si pak dáte na to, tam dává se peleny. A pak tady jsou takové ty dvířka. No. A Nelinku se dala do přepravky, takže je to mimino, jmenuje se Nelinka a jsou jí 2 měsíce a teď konec měsíce července jí budou 3 roky. Takže Nelinka je tady v přepravce a tady je tady jsou ty byliny a tady je krmení. Takže to si dáme sem, takže byliny dáme sem a tu klec dáme pak na to, jako tady takhle na toto. A uvidíte, jak to udělám, takže jdeme na to. Takže budeme potřebovat od té klece, takže tohle. A ty pyliny jsou už otevřené, takže já jsem to otevřela, když jsem natáčela tohle video. Takže a jdeme si tak. Dáváme tam hodně, aby to neměla takový to vysoký ty pyliny. To bude stačit. A teď to uděláme, jak to jakože by bude. A ještě trošku pelin. Takže už to tam je a pelin dáme pryč. No a pak tam a já vám to teď ukážu. Takže tady takové pyliny, jsem to tam takhle dala. Vyrovnala se mi to tam a jsou tam čisté pyliny. A teď jdeme na krmení, takže potřebujete takovou malou mističku, jakoukoliv. A tam dáme do toho krmení. Takže krmení tam máme takový, tam všelijak dáme upečená kukuřice, semínka a tak dále. Takže a jdeme tam nasypat. Takže dali jsme ji tam krmit, takže jsem ji tam dala krmivo. Tak a dáme to do klece. Takže jakože sem. Takže já tam dávám jenom misku s jídlem a nabíječku má, akorát, že to má v kuchyni, takže máma jí tam dala novou vodu a tak. Takže teď jdeme dát tu klec jdeme dát na to umělý. Takže takhle. Tak. Takže sem.
Takže a je to hotové. Takže je klec normálně. A tady je ta taková, to ukážu, že takže je tam taková ta koska na hraní. Že je to taková ta koska tady na hraní, jestli to vidíte, taková ta, já tam nevejdu, jestli nevidíte ta ruka. A je to takhle. Takže to bude prostě všechno, sám video, nebo si říct samozřejmě like, koment a odběr a já se s váma loučím a ahoj!